Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu u dnešních aktualit a dnes to bude teda síla. Protože jak jste si mnozí z vás už asi všimli, tak v médiích začala kolovat smlouva europoslance a místopředsedy hnutí STAN Stanislava Polčáka, který, jak víte, tak žádal 8-milionovou provizi od obcí ve Zlínském kraji za to, že tady ve sněmovně loboval za zákon. No a teďka tady koluje smlouva a už je to i na internetu, na Seznamu. Kolik si vlastně účtoval pan Polčák za setkávání s poslanci v poslanecké kanceláři, v poslanecké sněmovně? No a koukám, že si účtoval i za setkání s poslanci SPD. Dále koukám, že si účtuje, jenom aby šel té pointě, účtuje si 47 tisíc za hodinu z vašich veřejných peněz, z daní českých občanů, europoslanec, který to má dělat, součástí práce poslance je prosazovat zákony a pracovat na zákonech. A za jednání ve sněmovně si tady účtuje třeba 2 hodiny, koukám, 100 tisíc, že 47 tisíc za hodinu. Za jednání s ministrem vnitra Hamáčkem nad nějakým zákonem 2 hodiny, 100 tisíc si účtuje. Je to jeden z nejvyšších lidí ve vládním hnutí STAN, Starostové a nezávislí. Dále si účtuje jednání v poslanecké sněmovně s poslanci, kromě KSČM, to znamená včetně SPD. No a co vám chci říct? Já jsem si to prověřoval u kolegů, protože on totiž pan Polčák byl i za mnou 3x. A já jsem jim nevěděl, jestli 2x nebo 3x. A mám potvrzeno, mám na to svědky, i tady kolegyně, moje asistentka, která pana Polčáka vedla ke mně do kanceláře, u mě byl 3x. 3 hodiny. Takže tím, jako tady by to znamenalo, že si snad pan Polčák účtoval i za schůzku u mě 140 tisíc dohromady. Když přišel ke mně jako europoslanec a přišel ke mně lobovat za nějaké zákony. To je neuvěřitelný. To jsou normální politický podvodníci toho hnutí STAN. Pan Farský obelhal voliče. Před volbama věděl, že půjde pracovat do USA, zatajil to a nakonec musel složit mandát. Další místo předseda hnutí STAN, vládního hnutí STAN, pan Michalík, to je ten, jako chtěli dát na ministra průmyslu a prosákl na něm, že sponzoruje s firem z daňového ráje na Kypru a má solární elektrárny a dostává dotace má tam střet zájmu. Chtěl být ministrem ještě. A všechno je tady tlačí předseda STAN Vít Rakušan na ministr vnitra a první vicepremiér. Premiér Petr Fiala k tomu mlčí. Takže tady si účtuje jeden z nejvyšších představitelů vládního hnutí STAN, druhé největší koaliční strany ve vládě Petra Fialy, si účtuje 47 tisíc za hodinu z veřejných peněz za to, že jde na schůzku s námi s poslanci? I s poslanci SPD? Že nám to neřek, když za náma chodí? Že si za to něco účtoval. To je strašný. Já vám řeknu, a premiér Petr Fiala k tomu mlčí na moje opakované výzvy, aby se k tomu postavil, aby to odsoudil, aby požadoval po hnutí STAN vyvození politické odpovědnosti. Přeci, ptal jsem se dneska i předsedy STAN Víta Rakušana, to video už se můžete podívat na YouTube i na Facebooku, nechce odpovědět, nic, jenom se vymlouvají. I Petr Gazdík, ministr školství a další místo předseda hnutí STAN. Jo, považují to dokonce za normální prej. Jo, vlastně ještě tady chválili pana Polčáka, že se prej té odměny nakonec vzdal těch 8 milionů, no až po té, co na to upozornili lidé. Ale o to nejde. To by je jenom jedna kauza. Ale já jsem říkal, tady jsem žádal předsedu hnutí STAN Víta Rakušana, ať předloží veškeré seznam veškerých zakázek Stanislava Polčáka jako advokáta, za dobu, co je zároveň europoslancem a za dobu, co byl poslancem tady ve sněmovně. Protože jestli u jedné zakázky si fakturuje za veřejné peníze,
si fakturuje 47 tisíc na hodinu za setkání s poslanci tady v parlamentu, přitom je to jeho práce, tak kolik si fakturoval jinde? A za jaké zakázky? Mě by třeba hrozně zajímalo, jak a kolik, a zdali to v tom výkazu je, protože on to tam může napsat různě, že jo, samozřejmě. Mě by zajímalo, kolik si třeba, a zdali si fakturoval za ty schůzky u mě. Protože to je neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný. Ale za schůzky s poslanci SPD si fakturoval. To už je i v tom, i v té smlouvě, to, že jo, i v tom výkazu, který už je dneska veřejný. To jsou neuvěřitelní politický podvodníci. To znamená, europoslanec STAN, znova to zopakuju, přijde na schůzky s poslanci SPD, nebo s poslancem SPD, a fakturuje si za to? Obcím, městům, z veřejnej peněz? Skoro 50 tisíc na hodinu? Já myslím, že hnutí STAN musí okamžitě pryč z vlády. Ale toho se asi nedočkáme, protože Petr Fiala prostě nemá tu odvahu na to ten krok udělat. Protože skutek utek. Tohle není vláda, sliboval změnu, ale zatajil jejich voličům koalice Spolu a Pirátů a STAN, že to má být změna k horšímu. Takže tohle to je opravdu neuvěřitelný úplně. Já se na to za chvíli tady ve sněmovně budu ptát, protože od 18 hodin znova pokračuje program sněmovny. A trvám na tom, aby hnutí STAN, aby i premiér Fiala požádal předsedu hnutí STAN Víta Rakušana, ať předloží Stanislav Polčák všechny výkazy za tu dobu, co dělá poslance, všech svých kšeftů, který dělal za veřejné peníze, a ty výkazy, ať vidíme, kolik si tam fakturoval a zdali si ještě fakturoval a kolik, za to, že vůbec prosazuje zákony, že lobuje, že se setkává s kolegy poslanci. To je šílený, to je neuvěřitelný. Pojďme, je to banda tahle ta vláda. Omlouvám za to slova, to je normální banda. A já myslím, že už prostě nemůžete mlčet i vy, občané. Je to šílený úplně. Tahle ta vláda musí pryč, tahle ta vláda musí skončit. Pojďme k druhému tématu. Teď od 18 hodin se bude ve sněmovně projednávat zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Tento náš zákon v minulém volebním období zablokovali Piráti. Už byl těsně před posledním hlasováním ve třetím čtení. A právě Piráti, kteří jsou dneska součástí vládní koalice, tento zákon zablokovali, proto nadále vy všichni teďka doplácíte na dávky takzvaným nepřizpůsobivým. A je to 500 000 ročně. 500 000 korun, kterou bychom teďka potřebovali na to, aby se pomohlo slušným lidem se zdražováním. Aby se mohli třeba, aby jsme třeba podpořili pracující rodiny. Tak kvůli Pirátům tento zákon neprošel minulém volebním období, ještě ho tady zablokoval poslanec KDU-ČSL, minulém volebním období lidovců, ty jsou taky teďka ve vládě. No a teďka v 18 hodin to bude znova na programu. Takže my budeme bojovat, já půjdu taky na mikrofon, jak víte, tak autorkou toho zákona je za SPD naše poslankyně Lucie Šafránková, taky bude Lucka bojovat, budeme bojovat všichni, celý poslanecký klub. No ale už mám tady informace, že samozřejmě to ta vládní pětikoalice projít nenechá. My jsme opoziční strana, takže sledujme to, já k tomu taky vystoupím za chvíli a jenom to potvrdí tuhletu šílenou vládu, která vůbec nemyslí na běžné slušné lidi. Sami žádné řešení nenabízí a perfektní zákony z pera SPD zamítají. Perfektní a potřebné zákony. Pojďme k poslednímu třetímu tématu dnešních aktualit. No a vracím se vlastně k tomu prvnímu našemu tématu ohledně hodnocení vlády. Ano, vláda Petra Fialy je u vlády už 100 dnů, ale tato vládní pětikoalice má tady většinu ve sněmovně už půl roku. Vážené dámy a pánové, ubíhá to jako voda, ale už máme půl roku po volbách. A když zhodnotíme tuto vládu, tak všichni víte a všichni to vidíte, že vláda Petra Fialy, to znamená koalice ODS, TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Pirátů, pro občany České republiky neudělala za celou dobu vůbec nic, co by jim zlepšilo životy. Oni nenavrhli dokonce ani jeden zákon za půl roku a mohli to navrhnout i předtím, než byla jmenována jejich vláda, protože poslanci můžou navrhovat zákon. A už si to mohli tady většinou přijmout. Nenavrhli ani jeden zákon,
který by plošně zlepšil životy vás, občanů České republiky. Neřeší zdražování, zhoršuje se dostupnost zdravotní péče a kvůli neschopnosti vlády je dokonce letos rekordní 40% nárůst počtu nových exekucí ve srovnání se stavem před půl rokem, protože jak se zdražuje, tak spoustu lidí už na to nemá. A už prostě to neutáhnou finančně. A podle Sociologického ústavu Akademie věd je 30% domácností existenčně ohroženo v České republice. Ale vláda nedělá vůbec nic. Vůbec nic nedělá pro české občany. Vidíte to všichni. Oni nemají čas na české občany. Nechtějí řešit problémy českých občanů. Takže prostě musím bohužel konstatovat, že jsme na činnosti vlády Petra Fialy tady ve sněmovně nezaznamenali ani jednu pozitivní věc, která by vám, občanům České republiky, zlepšila životy. A napište mi do komentářů, jestli se mnou souhlasíte. No je to tak, já tady jsem ve sněmovně každý den v podstatě. Ani jeden zákon. Takovou vládu jsem nezažil ještě. Ani jednou jsem nezažil takovou vládu, která by nebyla schopna navrhnout ani jeden zákon, který by zlepšil životy občanům České republiky. Je to smutný fakt a taková vláda by měla podat demisi. A znovu říkám, že opravdu je nejvyšší čas na to, aby jsme přestali mlčet. My tady samozřejmě bojujeme ze všech sil, ale podpořte prosím SPD, pojďte hlasitě, hlasitě pojďme se postavit této vládě, demokraticky samozřejmě, aby prostě oni cítili, že mají pryč. Protože jestli už dneska je 40% nárůst nových exekucí, jako přeci už prostě nejde čekat. Prosím vás o podporu SPD, volby mají být až za 3,5 roku. No, takže absolutně nemá smysl podporovat strany typu ČSSD, KSČM, Trikolora, Přísaha a další, protože ty nejsou ani ve sněmovně. 3,5 roku máme do příští sněmovní voleb. Podpořte prosím masivně SPD, prostě volby jsou daleko. Prosím i o ty, kteří třeba volili další jiné strany. Prosím vás, za chvíli to neutáhne už značná část domácností v České republice. Všechny okolní země v rámci V4, ať je to Polsko, Slovensko, dokonce Maďarsko, Rakousko, i německá vláda už přijímá, všechny tyto vlády přijímají plošná opatření. Buď na snížení cen energií, snižují daně, zastropovávají ceny, jo, anebo prostě paušálně odpouští domácnostem nějakou částku, třeba 100, 200, 300 eur, jo, je to různě. Tak, anebo prostě nějakým způsobem zastropovali ceny vybraných základních potravin, aby to nestoupalo. Zastropovali ceny pohonných hmot. Jediná vláda Petra Fialy, jediná vláda České republiky nedělá vůbec nic pro české občany. A já s toho mám velké obavy, protože i vzhledem té obrovské uprchlické vlně, tam taky vláda ani po více než třech týdnech nepředstavila žádný plán. Pořád se ptáme, jestli mají nějaký plán, jak to zvládnout. Oni nemají žádný plán, jenom říkají, berme všechny. Ale Ukrajina má 45 milionů obyvatel. A český rozpočet je obrovsky zadlužený v České republice kvůli i této i předešlým vládám. Ano, i kvůli této, protože oni už si prohlasovali svůj deficitní rozpočet. I tato nová vláda Petra Fialy, takže za to nesou plnou odpovědnost. A dál platí miliardy solárním baronům, politickým neziskovkám, dál platí peníze nepřizpůsobivým, navýšili o miliardy platby Evropské unii. A místo toho vzali peníze, ale to vy, kteří jste z těch dotčených skupin, už víte, určitě už jsem o tom mluvil a i v médiích se to psalo. Vzali peníze zdravotně postiženým občanům, vzali peníze důchodcům, vzali peníze studentům, například tím, že snížili ty slevy na dopravu, kdyby se studenti ptali, jak jim vzali peníze. Vzali slíbené peníze hasičům, policistům, vojákům i dalším profesím, nepedagogickým pracovníkům a dalším. Takže jde to od 10 k 5, inflace rekordní, v únoru byla přes 11% inflace, takže ceny jdou nahoru, vláda s tím nic nedělá, příjmy nestoupají, vláda nedělá vůbec nic se zdražováním, jako jediná vláda vůbec tady ve střední Evropě, ale i v jiných evropských zemích přistoupili k plošným opatřením. Já myslím, že je to úplná katastrofa a já myslím, že to nemůžeme nechat už dojít tak daleko, aby lidé už končili na ulici a prostě v exekucích a tak dále, jak víte, už je tady rekordní nárůst. A do toho všeho tady kasírujou natvrdo politici hnutí STAN, což je druhá největší vládní strana, v čele s Vítem Rakušanem, ministrem vnitra,
a první vicepremiér kasírujou natvrdo z vašich peněz, natvrdo kasírujou peníze, natvrdo jedou svoje kšefty, aby vyždímali veřejný rozpočet úplně na maximum a vám se smějí úplně do obličeje. Je to tak? Je to tak? Dopadly tak volby, pětikoalice má ve sněmovně většinu a my tady samozřejmě budeme bojovat dál za vás, za všechny slušní občany, ať jste volili SPD nebo ne, protože tohle je problém už celé České republiky, protože když tady skončí sociální smír, tak to bude špatně úplně pro všechny. Takže mějte se hezky, za chvíli, kolik je 53, za 7 minut pokračuje zase program řádné schůze sněmovny, já utíkám do sálu, utíkám bojovat za ten zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak mějte se hezky, já se těším s vámi zase brzo na viděnou na svém YouTube a Facebookovém profilu.